Kubica jen bránil. Tady ten souboj obou hráčů u hrazení. Dvořák drtinou teď obětí a Dvořák, to ať se na mě nezlobí, tomu nešlo o hokej. Jestli je takhle tvrdý, tak by to měl zkusit v boxu. Ale napadnout hráče, který nepočítá s tím, že bude takováhle bitka. Nefandím Karlovy Varu ani v Plzni, ale Dvořák, když je takovýhle rana, že to zkusit NHL.